A v dnešním ránu na gauči se naposledy vracíme k hlavnímu tématu, tedy péče o zrak nejenom v zimním období, a radí nám odbornice na slovo vzatá primářka oční kliniky Lucie Valešová. Dobré ráno. Dobré ráno. Pojďme k těm zákrokům. Je lepší tedy podstoupit laserovou operaci očí například teď v zimním období, anebo doporučujete spíš léto? Operace se provádí v celém roce, ale myslím si, že pro pacienty je to příjemnější v zimě, protože v létě mají určité omezení, co se týče plavání, což v zimě zas tak moc nevadí. A i ten chladný vzduch je takový příjemný. Většinou nebývá tak silné slunce, což může způsobit krátce po operaci určité dráždění, čili určitě zimní období je vhodné pro operaci laserovou dioptrické vady. Platí to i pro ostatní zákroky, třeba šedý zákal? Ano, platí to. V podstatě operuje se pořád celý rok, ale ta zima zase i po operaci šedého zákalu je omezení plavání a namáčení se ve vodě a v řece, což nevím, jestli ostatní jsou také ryby jako já, ale to mě by vadilo. Takže já bych volila zimu. My jsme se dneska bavili také právě o tom zimním sportování nebo obecně možná sportování. A když tady sportovec má problémy s očima a teď pro něho není vhodná laserová operace, není to vhodný typ pro laserovou operaci, co byste poradila? Já chci jenom říct, že velmi málo lidí je nevhodných pro laserovou operaci. Děláme už i u boxérů třeba, což se dřív nedělalo, protože dnes ty operace jsou tak šetrné, že například se vlastně řeže do povrchu oka jenom v rozsahu okolo 3 mm, ne víc. A vlastně zbytek se dělá pod povrchem, protože laser to vyfrézuje uvnitř. My vlastně jenom odstraníme zevnitř, čili ty operace jsou šetrné. Ale i pro lidi, kteří nejsou vhodnými kandidáty pro laserovou operaci, pro tuto třeba ten Relax Smile, máme i jiné metody, kdy se do oka implantují takzvané fakické čočky, neboli se do oka přidá něco jako kontaktní čočka do nitra oka. To je u větších dioptrií a u lidí nad 40 let, nad 45, kdy přistupují problémy s viděním do blízka, zase máme presbiopickou výměnu čočky, což se odstraní lidská čočka a do oka se implantuje multifokální, respektive trifokální speciální čočka, která umožňuje vidění na různé vzdálenosti s minimálním použitím brýlí. Víceméně se člověk zbaví závislosti na brýlí. Skvělý. Paní primářko, děkuji vám za dnešní návštěvu v našem studiu a v ránu na gauči a budeme se opět těšit na viděnou. Děkuji za pozvání, hezký den. Dobrý zrak. Ano, krásný den vám.